První transport křemíku je na cestě na Floridu. Na cestě na Floridu. Správná Čecha. Postarejte se o bezpečné doručení materiálu. OK. Já tě čahoj, čazdar a nazdar, já tě zdravím u dnešního videa. Moc krát děkuju za nový odběry, lajky a komenty. My se tady můžeme pustit do našeho dalšího dílu a do našeho dalšího úkolu. Už jsme v půli cesty, doplňte do tahače palivo a pokračujte s transportem. OK, hele, tam nám běží nějaký čas. Takže asi bychom to měli uspíšit. Tak. Otevřením ventilu spustíte čerpadlo, po naplnění nádrže se tankování automaticky vypne. OK. Proč je jako čerpadlo až tam jde nahoře? To jsem jako úplně nepochopil. OK. Dobře. Se to plní, jo. Pak se to automaticky vypne. Kolik se tam toho vejde? To nikdo nepíšu. Počasí je koukám moc pěkný. A, pozor, už, dobrá. Konec přestávky, nastartujte tahač a pokračujte v transportu rudy. Další zastávkou je motel, velice populární mezi řidiči kamionu. OK. Tak. To ta hadice se jako odpojila sama, jo. Asi není úplně dobrý, abych s tou hadicí jezdil. Tak, dobrý. Jak tam mám vlíst? Tak, počkej. Kde to má řídící kabinu? Oj, hopla. Tak, dovnitř. Můžeme vyrazit. Nastartujeme, odbrzdíme a jedem. Počkej, já chtěl by to světla, ale. Světlomety, hele. Tak. Máme to půl kilometru. OK. Dobře. Danger. No. To mě zajímalo, co je tam tak nebezpečného. Hej. Trošku se to houpé. Vůbec nevadí. Ale to rádio asi radši vypnem. To si nejsem úplně jistý. Tlak už známe, že jo. To prostě jako... Hej. Kvéčkem to prostě normálně odfouknem. Nástavba nahoru a dolů, hlavně to nesmíme zapomenout vyklopit dřív, než to tam doručíme. Náklad, a kde máme palivo? Kde nám to ukáže? Jo, palivo, oj! OK, tak to jsem asi jako tady něco zvoral teďka. Jo. Zase tady šprajcnu. A docházíme čas jako. Tak, oj. Hej, co to dělá to auto? Já to nemůžu vjet. Ono to nejde. Proč to krucinál nejde? Já se potřebuji odsaď dostat. Já to nebudu restartovat ten úkol. Lempl se prostě normálně nevešel na silnici. No. To je fakt paráda. Ale vypadá to, že možná to vyjedu. Jo, je to dobrý. Je tam něco přede mnou. Vypadá to, že ne. Doufám, že teď to vytočím. Jo, vytočím to. On tady byl plot, já jsem si ho vůbec nevšiml. Tak, můžeme pokračovat. Koukám, ty překážky jsou tady umyslně, aby se tady člověk jako úplně nevešel. Ale nevadí. Máš, jsou tady někde nějaké dálkový světla. Asi všechno, co to umí. Ale 80, 60, 50. Asi budeme brzdit. Zatraceně, máme tu krizovou situaci. Nadjezd se zhroutil pod tíhou nákladního vozu převážící čerstvé dřevo. Zajďte na stranu a zkontrolujte stav řidiče. Já zavolám pomoc. Aha. No, tak to je zajímavý. Dáme mám zajet někam na stranu. Máme tady nějakou prekérní situaci, jo. Tak já si pro jistotu změním pohled. Abych se tam jako trefil na poprvý. Tak, máme. OK. A dokonce bude nějaká animace asi. Řidič má pouze drobné oděrky a byl převezen do nejbližší nemocnice. Nemůžeme však dovolit, aby kameny zablokovaly jedinou silnici v této obci. Mám tu demoliční nůžky. Použijte je k přeštípání dřeva, které vypadlo z kamionu. Nastartujte demoliční nůžky. Aha. OK. Tak, vylíst ven. No a máme na to omezený čas, kouka. OK.
11 minut, jo. Co to je? Jak na to můžu mít 11 minut? Můžete mi to někdo vysvětlit? Jak se tam leze nahoru? Aha, tady, dobře. OK. A jak dál, jako? Oj. Počkej, z druhé strany. Že by byl vchod tady. A tady to vypadá, že tam je nějaký vchod, tady. Tak. Tady. OK, máme. Musím si na to rozsvítit. A teď to potřebuji nějak, chcete-li se rozjet, uvolněte ruční brzdu. Ale jestli se chci úplně rozjíždět. Pač já jako úplně nevím, co je tady jako úkolem. Těma kleštěma mám přeštípat tyhle ty nesmysly. Ale vůbec nechápu, co s tím mám jako dělat. Ruční brzda a tak dále, škrtící ventil, brzda doprava doleva, ruční brzda, tlak, režim operátora. To je krása, máme. Výložník nahoru, máme. Rameno, nůžky, ty krása, tady toho je. Na to ovládání. Hů, nůžky nahoru, dolů, rameno, dolů. Ty krása. Hele, máme. Tak. Takhle. Wow. Moment, že by. Já bych potřeboval jako spíš nůžky rovně. Teď se to musí dát rovně, ne? Hele, výložník nahoru. To bychom měli. Rameno nahoru. Tak. OK, hele. Oj! Já jsem to zničil! Normálně já jsem to zmrzkal. Hele, popojedem si k tomu. Já to zkusím jinak, jo. Popojedem k tomu. My jsme byli co nejblíž. Teď to zabrzdím. Přehodím to. Na operátora. Dáme si pohled zvenku. Ať na to pořádně vidíme. Tak. Takhle dopředu. Tak, teďka dolů. Otočíme to. Teďka rameno nahoru. Nůžky nahoru. Co to je? Aha. Ne. Tak. Hele. Aha, teď jsme na tom. Ne. Ne. Úplně špatně. Tak. Takhle. Ne. Teď potřebuji těma nůžkama k tomu. Takhle a řezat. Hezky. Hustý. Tak, druhou. Tak znova. Máme. Zpátky. Takhle nahoru. Tak máme. Paráda. Dobrý. Teď bych je potřeba jako zatáhnout ty nůžky. Ne. Jo, takhle. Tak. Vlevo. Dolů. Dopředu. Počkej, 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 počkej. Tak. Takhle. Dobrý, máme. Tak zpátky. Doleva. A dolů. Takhle. Ne, jsem úplně mimo. Takhle akorát znít. Oj! Ne. Ne. Já to dodrbu. Takhle zpátky, tak.
Teďka dolů. A dolů. Tak. Máme. Teď si je trošku otočím. Takhle. Zvednu to nahoru. Trošku vlevo. Teď před sebe. Tak. A se na maximum. Haha. Máme. Dobrý. Ale co to rameno? Ono není ještě úplně vepředu, ne? Oj, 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 oj. Jsou nahoru. No už to víc nejde. Tak to přepnem. Počkej, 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 počkej. Špatně. Musím to přepnout zpátky. Zkrátit to. Hodně to zkrátím. Tak. Teď to přepnu. Popojedu. Ono není potřeba moc, že jo? Tam jde o to jenom kousek. Tak. Dobrý, přepnem. Zabrzdíme to hlavně. Tak, teďka nahoru. A nůžky máme tak nějak. Tak. Teďka dolů. Tak. Máme. Výborně, silnice je volná, dobrá práce. Dejte demoliční nůžky stranou a rychle nastupte do tahače. Můžeme si dovolit další. Nemůžeme si dovolit další zpoždění. Výborně, OK. Já bych hrozně rád to dal na stranu, ale ono je to hrozně pomalý. Takže já tady ty nůžky doma je zahodím, tady naštěstí není nikde napsaný, kam je mám dát. Takže paráda, prostě doma je to tady zahodím někam ke straně. Úplně mimo. Aby mi to tady nepřekáželo. Tak. Vypnu, zabrzdím. Vyskočím z toho ven. Šup. Mám naspěch docela. Pustně. Jak se tady odsaď zdrhá? Tady dolů? Tak. Tady dolů. Hej. A máme se mrtvej. No, dobrý. Rychle to přeskočím tady nahoru. Hopla. Rychle do kabiny. Tohle z toho vehementního nesmyslu. Nastartovat, odbrzdit. A jedem. Co se do toho vejde? Ono se do toho moc nevejde. Nebo spíš teda ono se hodně vejde do toho nákladového prostoru, ale na ten plynový pedál nic moc. Hele, máme na to 5 minut ještě, jo. To znamená, že když ho budu teďka hodně sypat, tak bych to mohl dohnat, tu ztrátu. A ještě 500 metrů. Ty, jak se to houpe. Mi neříkejte, že ve skutečnosti se to takhle převáží na takovýhle dlouhý vzdálenosti. Úplně nevěřím. Že by prostě někdo jezdil takovýmhle dumprem. Takhle daleko. Se mi fakt nezdá. Já ho musím valit. Na 63 km v hodině jedem. To je dobrý fičák na takovou tonáž. 324 tun, ty kráso. To je jak 10 nákladních automobilů. Hele. Půc, vešel jsem se. Výborně. Je, no skvěle, na cestě zuří tornádo. Musíme tuto oblast opustit, než bude příliš pozdě. Aha. Takže ještě ve finále nám tady řádí tornádo. Já mám na to 4 minuty, jo. OK. Takže tady máme nějaký danger. Zbývá nám ještě kilometr a máme na to 4 minuty. To je pěkný, jo. Tady máme trošku závod s časem. Ale tak zase, když vidím, že se ještě furt rozjíždím. A jak se mi přibližují ty metry. Oj. To je masakr. To je masakr s tím jet. Mám furt pocit, že mě to jako zahodí. A tady jsou nějaký zatáčky. Doprava, doleva a tak. Ale už se blížím. Už se přibližuju. Teď se přibližuju docela rychle. Sice jdu jako po cestě. Já jsem přemýšlel, že bych to jako střihnul její nudy. Ale myslím si, že to není úplně dobrý nápad vzhledem k té váze. A k tomu, jak to vypadá, ten stroj. To není úplně nejlepší nápad. A už by se to mělo začít stáčet ke straně.
260, 253, ale to musí být už fičák. A musím být sobě hned, ale já nechápu, že jsem furt jako naložený. Já jsem furt naložený a furt jako se tady nic nezměnilo. Pochybuje-li někdo o zázracích, pak by měl vidět tento. Mise splněná, jo. Aha. Tak jo, no. Podíváme se teda, co bude následující mise. Nesnáším zimu. Víte, proč tak nesnáším zimu? Kvůli odklízení sněhu. A na to se podíváme v příštím díle. Tak jo, zdaru dalšího dílu.